Nás čeká velice zajímavý duel. Jednak se utkají dva týmy, které se po nějaké době v případě Znojma vrátili zpět do Ice Hockey League. Ale především nás čeká smutný duel, jelikož budou oba dva týmy uctívat památku Borisa Sádeckého, který tragicky zahynul při posledním utkání Bratislavy Capitals. V bráně Znojma se dnes představí Dominik Groch, na druhé straně v bráně Lublaně bude stát Jean Us. Znojmo začne dnešní zápas v sestavě Adam Sedlák, Ryan Kalkin, Tomáš Svoboda, Ilja Zubov a Samuel Fejez. To je první formace, která začne dnešní zápas. Na straně Lublaně bude hrát první formaci Sebastian Piše, Alexander Magovač, Jilom Leclerc, Nick Šimšič a Daniel Murphy. Do znojemské sestavy se po zranění vrátil Vojtěch Němec, který zaujme roli druhého centra. A v dnešním utkání už nezasáhne obránce Jordan Southorn, který ukončil po vzájemné dohodě své působení ve Znojmě. A Znojmo tak bude postrádat jeho síly. A zápas tam začal. Lublaň vyhrála úvodní vazování. Znojmo rychle ukořistil kotouč. Zubov zkoušel prokličkovat kolem obránce, ale to se nepovedlo. Píše byl úspěšnější. Sedlák nazve za bránu, tam ale stojí Píše. Leclerc. Tomáš Svoboda. Leclerc. První pokus v Lublaně končí těsně vedle brány znojemského Dominika Groha. Dominik Groh si připisuje zákrok a teďka tam byl nebezpečné šanci. Miha Zajc. Stále Miha Zajc. Zakázané volnění to nebude a obrana Lublaně tak musí rychle spěchat za kotoučem. Němec. Němec trefil protihráče do helmy a tomu upadlo plexisklo a hra tak bude přerušena. Vazovat se bude před Usem. Nahození na bránu, Us vyráží do ochranné sítě. Přetahovaná na vazování, úspěšnější pro Lublaň. Lublaň vyhazuje na zakázané uvolnění a hra se tak znovu vrátí před Jeana Use. Na buli se tak znovu postaví znojemský Vojtěch Němec.
který je nejúspěšnějším hráčem Znojma na vazování se svojí 50% úspěšností. A Znojmo opět vyhrálo vazování. To byla nebezpečná střela od modré, kterou tečoval Joshua Britain těsně do sítě, do boční sítě. A Urban tak následně vyjazuje znovu přes všechny čáry na zakázané uvolnění. To si myslím dobře, to mám takhle, víš? Znovu vystřídalo a na buli se tak postaví Radek Prokeš, který vyhrál vazování, a Dominik Tejnor hnedka vyzkouší pozornost brankáře slovinského na slovinské Lublaně, to je to správné slovo. Lublaň tak může konečně vystřídat po sérii zakázaných vazování a trenér Lublaně poslal na led čtvrtou formaci. Tejnor udrží pásmo, tečovaná střela Prokešem, Borčík udrží kotouč. Před bránou našel Prokeše, ten ještě hledal Lucianio, ale bohužel ten stál příliš za bránou a nedostal se tak do zakončení. Borčík, Bartko, Luciani. Prokeš před bránou, ale nedostal se do zakončení. A teď se může vydat do útoku Lublaň. Bartko, ale neměl komu přihrát. A Znojmo na Lucianiho. Teď ale byl v podobné situaci Luciani, který rovněž neměl komu přihrát. Logar. Logar hledá před bránou svého spoluhráče, který měl na holi úvodní branku utkání, ale Dominik Groch fantastickým zákrokem betonem zastavil celou šanci Lublaně. Logan skvěle rozjel celou akci a hledal před bránou Šimčiče. A ten v takovém pádu, dá se říci, jenom nastavil hůl, ale Dominik Groch skvělým zákrokem drží svůj celek. Nepřesná přihrávka, respektive přesná, ale příliš prudká, vysoká. Znojmo je v offsideu, ale rozhodčí ještě nepíská Murphy u kotouče. Zubov. Svoboda. Zubov si bere kotouč a zaváží kotouč útočného pásma, přenechává Svobodovi, ten zpátky na Zubova a Zubov takovou laxní backendovou kličkou poslal kotouč přímo do výstroje Žána Huse. Pro něho takto šance Znojma nebyla příliš těžkým oříškem. Ilja Zubov měl v posledních zápasech velké příležitosti, ale bohužel se mu nepovedlo ještě proměnit a na gól v heznémském drese tak stále čeká. Kotouč byl tečovaný, Kalky tak bude muset hrát. Vinul se jednomu druhému útočníkovi, Zubov. Svoboda vybojoval kotouč, zpátky na Zubova. Sedlák, těžká přihrávka od Zubova. Ale hledal před bránou ještě Fese, ale bohužel ten se nedostal k zakončení. Zubov. Na Sedláka. Znovu Zubov. Svoboda bude pálit, ale rána mu vůbec nesedla. A Lublaň se tak může osvobodit a vyhodit kotouč do středu. Fes. Zubov drží kotouč, hledá spoluhráče, ale bohužel našel pouze útočníka Lublaně, který okamžitě vyráží do protiútoku.
a teď jeden z hráčů Lublaně přestřelil, byl to Aleš Musič. Britain. Jounen zachytil kotouč, přiráva, nebo respektive chtěl přirát Matušovi, ale to se nepovedlo. Britain hledal ještě Matuše, ale opět kotouč skončil u hráčů Lublaně. Opět závar před bránou Groha a další rána, nebezpečná rána letěla vedle brány. A kotouč už tentokrát skončil v síti z nohemské brány. Velkou zásluhu na to měla čtvrtá formace Lublaně, kdy Tadej Čimžar přihrával před bránu volnému Luku Kalanovi. A Luka Kalan tak poslal kotouč za záda Dominika Groha. Bohužel toto bylo nechytatelné ze strany Znojma, ze strany Dominika Groha. Borčík, Tenor, Šimšič. A u Martinov zůstal ještě Dominik Tenor, hra se přerušuje. A Dominik Tenor je stále na ledové ploše. Dostal tam tvrdý hit na mantinel a doufejme, že bude znojemský obránce v pořádku. Pomaličku se zvedá za pomoci spoluhráčů z ledu. Na střídačku odejde po svých, to je hlavní. Věřím, že bude brzy pokračovat ve hře. Po krátkém odpočinku. Vazovat se bude ve středu pásma, ve středním pásmu. Radek Prokeš se postaví na vazování proti Tomáševičovi. A Tomáševič byl úspěšnější. Nahození do útočné třetiny Lublaně. Backendový pokus od Jezovšeka. Zajc. Zajc bude první u kotouče. Přihrává za bránu, ale tam je pouze značka obrana. Luciani. Dlouhý pas na Prokeše. Prokeš se rozjíždí. Hledá před bránou Gorčíka, ale tomu mířil kotouč místo na hůl. Tak mu mířil na brusle. Bartkova rána. Luciani před bránou. Ještě hledá Gorčíka. Pardon, to byl Sedlák na modré čáře, který pálil. Gorčík, Gorčíková střela zápěstím, nebezpečná. A Žánus měl co dělat, aby puk zastavil. Kalkin na modrou na Lucianiho. A hlavní rozhodčí přerušil hru, jelikož Žánus byl tou střelou Sebastiana Gorčíka rozhozený. Útočník Lublaně byl úspěšnější na poli a Lublaň se tak může pokusit o založení útoku. Groch na Sedláka, ten po mantinelu na svobodu. Ale Svoboda tam byl sám proti dvěma hráčům Lublaně a
tak příliš nedokázal nic vymyslet. Fejes. Znovu Fejes. Na svobodu. Ten ještě udrží kotouč. Kalkinova střela. Fejes. Neskusil to. Táhl kotouč do rohu a na Kalkina. Sedlák. Sedláková střela končí v ochranné síti pod teči jednoho z hráčů v dlaně. Oba celky střídají a Zvojmo pošle na led druhou formaci, vedenou Vojtěchem Němcem. Proti němu se postaví na buli čtvrtá formace Lublaně, Luka Kalan. A 28-letý centr Lublaně byl úspěšnější na vazování, to ale nemusí Zvojmo mrzet, jelikož rychle vybojoval kotoč zpět. Jounen, Britain, Němec. Němec na Matuše, Matuš se rozjíždí, ale kotouč měl na dlouhou hůl. Britain. Britain propasoval kotouč na Matuše, ale opět ten kotouč letěl na dlouhou hokejku zemského kapitána. Němec. Murphy. Murphy nabírá rychlost a bude pálit, ale Dominik Roch byl připraven. Švédský zadák Jounen se vydal do útoku, ale Murphy se dostal znovu ke kotouči a výborně Jan Bartko teď odstavil kanadského útočníka od kotouče. A teď na druhé straně druhý kanadský útočník, Luciani na Gorčíka. Gorčík bude pálit. Bartko. Prokeš. Prokeš vybojoval. Toto zbavil se dvou hráčů. Luciani u mantinelu. Před bránou Prokeš. Stále Prokeš. Na modré Bartko. A Bartkova hrána končí u Žána Huse. A následně u obrany Lublaně, která vyhazuje přes všechny čáry na zakázané uvolnění. Zvojmo se vytvořil skvělý tlak. Třetí formace Zvojma vedená Prokešem. Zamkla hráče Lublaně u nich pásmu. A Radek Prokeš to ještě vyzkouší. Nějakou chviličku na ledě. Buli bylo špatně zahrané ze strany Šimšiče. Porušil pravidla na vazování, ale rozhodčí si to nevšiml. A situace se tak bude opakovat, jelikož obrana Lublaně vyhodila kotouč přes všechny čáry. A na led míří také čtvrtá formace Znojma, kterou vede Ondřej Svoboda. Na křídlech má Michala Kvasnicu a Vladimíra Ošťádala. Kvasnica. Svoboda. Roh bude muset pro kotouč. Kvasnica. Nepardon, to je Stránský. Ošťádal. Kvasnica. Znovu Kvasnica. Fejes. Kotouč končí mimo hrací plochu a Znojmo pošle na led první formaci Znojma. Ilja Zubov a Samuel Fejes už jsou na ledové ploše. Tomáš Svoboda už tam také doskočil. Zubov vyhrál vazování. Sedlák. Ale nepřesná přihrávka, ale Adam Sedlák ještě udržel pásmo. Svoboda. Zubov.
na sedláka. Fejes. Výborně se vynul obraně. Stále Fejes. Střela, ale obránce Lublaně zblokoval střelu Samuela Fejese do ochranné sítě. Zlomo je rozhodně útočnějším týmem, ale Lublaň hraje na breaky a zatím byla efektivnější. O čem vlastně svědčí i to, že Lublaň je v celé Ice Hockey Hockey League nejúspěšnější tým, co se týče úspěšnosti střel. Má úspěšnost střel téměř 15%, což je fantastické číslo. Nutno podotknout, že Znojmo je hned druhé se 13%. Retain. Němec. Kalkin. Matuš. Němec. Britain. A Britain si vykoledoval faul a Znojmo bude hrát početní výhodu. Na trestnou lavici usedne Alexander Magovač, 2 minuty zadržení a Znojmo tak může ukázat své dovednosti v početní výhodě. Rozhodně to nebude mít ale Znojmo jednoduché, jelikož bude čelit Lublani a Lublaň je nejlepším týmem na oslabení v celé Ice Hockey Hockey League. Má úspěšnost na oslabení 90,2%. Takže obraná hra to je něco, co Lublani rozhodně jde. Uvidíme, jak se s tím povede Joshua Britain a jeho formace. Na ledě je hodně speciální přesilovková formace. Tam, jak jsem zmiňoval, Joshua Britain, je tam Fejes, také tam je Zubov, na modré čáře Luciani a Jan Bartko. Luciani. Znojmo tak hraje na 4 útočníky. Britain. Po mantinelu na Zubova. Ale Zubovi utekl kotouč a Lublaň tak ušetří nějaké ty vteřinky vyhozením přes všechny čáry. Luciani. Zubov. Fejes. Fejes skvělou stahovačkou a následnou střelou chtěl zaskočit Jeana Huse, ale jeho lapačka byla připravená. Oba celky tak střídají. Slovo posílá na led Němce, Svobodu, Prokeše, Sedláka a Kalkina. Gol. Vojtěch Němec dává gol po výborné práci Radka Prokeše. Jean Hus tam sahal po kotouči, ale Radek Prokeš byl rychlejší a ten kotouč mu vyšťouchl a Vojtěch Němec měl před sebou odkrytou kles a bez problémů poslal kotouč do sítě. Máme tak vyrovnáno, Znojmo využívá početní výhodu a stav utkání je tak 1-1. Rozhodčí ještě něco řeší, uvidíme, co vyřeší. Tak rozhodčí se půjdou podívat na video. Doufejme, že se tam nic závažného proti pravidlům nestalo a gol bude uznán.
Já osobně jsem tam nic proti pravidlům neviděl. Vyhrálo se to tak, že Kotoč mířil spoza brány před bránu. Žánu se ho snažil přikryt lapačkou, ale než ho lapačka dorazila na led, tak Radek Prokeš nahrál Vojtěchu Němci a ten vstřelil branku. Ale rozhodčí už viděli záznam. A gól platí. Je to tak, takže Znojmo vyrovnává stav utkání. Vojtěch Němec si tak připisuje svoji pátou branku v sezóně. Tejnor zaváží Kotouč do útočné třetiny a stále u Kotouče před brankou hledal spoluhráče, co se mu nakonec povedlo se štěstím. Lecler. Luciani s Prokešem. A znovu Tejnor. Lublin teď hrála v šesti a bude následovat další početní výhoda Znojma. Střídačka Lublaně se dohaduje, že vše bylo v souladu s pravidly, ale čárový rozhodčí neúprosný. A Znojmo tak bude mít velkou šanci dostat se do vedení. Na trestnou lavici míří Šimšič, center první informace. A na ledě můžeme vidět Němce, Svobodu, také tam je Prokeš a na modré čáře je Sedlák a Kalkin. Sedlák po mantinelu na Svobodu. Kalan ujíždí, ale znamská obrana určitě zasáhne, ano, to se stalo. Adam Sedlák výborně zareagoval. Němec. Němec na Svobodu, Svoboda. Jeho střela, ještě dorážka od Němce. Sedlák drží pásmo, Svoboda. Po mantinelu na Němce. Ten ještě prodloužil na Prokeše. Němec. Kalkin. Kalkin vyčkává a vyzkoušel překvapit Use, ale jeho výstroj střelu znemožnila. Na led míří Fes, Britain, Zubov, Luciani na modré a společně s ním Jan Bartko. Zubov, Bartko, Luciani, bude pálit. Gól! Tony Luciani od modré čáry prostřelil Žána Use a posílá svůj tým do jednobrankového vedení 2-1. Tak i druhá přesilová hra Znojma je využita. Jako bych to zakřikl, když jsem říkal, že je Lublaň nejlepším mužstvem soutěže na oslabení. Luciani, Bartko. Bartko na Gorčíka. Nebude to Hesing.
Murphy. Murphy o nahození před bránu. A teď byl ve velké šanci Šimšič, ale Groch výborně zareagoval. Leo Beton byl připravený. Bartko bude hledat na druhé straně Gorčíka. Gorčík ale už chtěl vystřídat a tak hru otočil zpět. Tejnor. Icing to nebude a Gorčík, pardon, ošádal, tak míří za kotoučem. On mu ještě udržel pásmo. Stránský. Haman. Filip Haman počká, až mu ostatní spoluhráči vystřídají. Sedlák. Zubov. Zubov o mantinel na Fese. Svoboda. Neposlední kotouč vybojoval hráč Lublaně a poslal jej do obraného pásma Znojma. Svoboda, Zubov. Zubov přenechává Fejesovi. Fejesova rána skončila u golmana Lublaně. Kalkin. Britain. Britain ještě stočil hru jednou zpět do obraného pásma a už nyní zamířil do útočného pásma. Souboj v rohu kluziště, který tam svádí Britain a Matuš. Ovšem skončil úspěšněji pro hráče Lublaně. A Lublaň už bude muset začít útočit. Doteď hrála hodně stažený hokej, spoléhala na protiútoky. A teď bude muset začít útočit. Tejnor zachytil puk. Luciani. Luciani ještě kličkuje, jeho střela a před bránou byl úplně volný Prokeš, ale trefil pouze boční síť. Bartko, ale Murphy byl úspěšnější v souboji a vybojoval kotouč. Magovač ještě udržel pásmo. Bartko na Lucianiho, ale ten se nedomluvil s Gorčíkem. Offside. 1:06 do konce úvodní 20-minutovky. Znojmo vede 2-1. A po odpískaném postavení mimo hru jdou na led první formace Znojma a proti ním se postaví druhá formace Lublaně. Tomaševič byl úspěšný navazování, Magovač nahazuje do útočné třetiny. Sedlák. Přihrávka rukou. Zubov vyhrál Buli, Sedlák na svobodu. Svoboda na Zubova zpátky. Jelia Zubov. Tomaševič.
Dostal hit od Sedláka. A tady nabírá rychlost Samuel Fes. Bude pálit. Nakonec se nedostal do zakončení. A pozor, teďka do útoku míří Tomaševič. Ale ani Tomaševič se nedostal ke střele. Falkin. Falkin bude chtít udržet kotouč. A máme tu konec úvodní 20 minutovky. Sledovali jsme aktivnější hru Znojma. Znojmo bylo rozhodně ofenzivnějším mužstvem. Lublaň se držela vzadu, vyčkávala na chyby Znojma. To se povedlo a Lublaň se dostala do vedení. Ale Znojmo díky dvěma využitým početním výhodám otočilo stav utkání a po první třetině je stav skóre 2-1 pro znojemské Orly. Tak ten zůstal.
Vítejte zpátky v Nebogáreně. Za malý okamžik nám vypukne druhá pasáž dnešního zápasu a Lublaň vyhrála úvodní vazování, ale Kalkin je znovu kotouče. Leclerc. Jom Leclerc prokličkoval kolem zemské obrany. Leclerc. Píše. Sebastian Píše střílel před bránou na teč. Murphy. A zemská obrana v klidu může rozehrát. Zajíc zajímavé kotouč útočné třetiny. Střela na bránu, ale Dominik Groch výborně zareagoval svojí lapačkou.
Vojtěch Němec vybojoval vazování a Joshua Britain se tak může pustit do útočné akce. Matuš. Haman. Hamanova rána. Už se ale protáhl a svým betonem vyrazil Britain. Němec, ale přeskočil mu kotouč přes hůl a Filip Haman tak musí zpátky za kotoučem. Britain Haman. Čimžar. Čimžarův pas před bránou na volného Luku Kalana. Luka Kalana ale nedokázal zakončit. Teď se zlemší diváci zlobí a Vojtěch Němec pouze vyhodil kotouč daleko od vlastní brány a odjel střídat. Čimžar bojuje v rohu, vybojoval kotouč a další šance v Lublaně, ale kotouč skončil v ochranné síti. Hlavní rozhodčí ještě uděloval pokyny hráčům Lublaně, aby vystřídali tak, jak měli. Prokeš. Luciani. Výborně Luciani, ale nedokázal přihrát na Gorčíka. Znovu Ventoni Luciani. Přihrávka rukou. Je škoda, že se Tonymu Lucianimu nepovedlo přihrát na svého spoluhráče. Výborně se vyhnul protihráči, ale chyběl kousíček do toho, aby přihrál volnému Gorčíkovi. Zajc. Zajc v souboji s Bartkem. Bartko mu nedá ani centimetr ledu zadarmo. Na pomoc přispěchal také Prokeš a Gorčík. Prokeš bude první u puku. Luciani byl ale podražen a Lublaň půjde znovu do čtyř. Hlavní rozhodčí to viděl a toto byl zbytečný faul ze strany Lublaně. Naprosto zbytečný faul. Bude tak následovat třetí početní výhoda z Nojma. Na trestnou lavici odjíždí Jezovšek za podrážení. Anthony Luciani vybojoval skvělým pohybem přesilovou hru pro svůj tým. Na ledě se nám staví pětice zemských hráčů ve složení Němec, Prokeš, Svoboda a na modré Sedlák s Kalkinem. Lublaň vyhazuje a Sedlák tak musí spěchat za kotoučem, protože ho doháněl Šimšič. Němec na Svobodu. Svoboda zaveze kotouč do útočné třetiny. Němec hledal Kalkina, ale tam v cestě stála hůl hráče Lublaně. Němec, Svoboda, Sedlák, ale tomu přeskočila Žabička přes hůl a Němec tak bude muset rozjet novou akci. Ale jeho přihrávka bohužel skončila opět u hráče Lublaně. A
Lublaň teď ušetří nějaké ty vteřinky z oslabení. Mušič. Sedlák. Zbývá jedna minuta do konce znojemské početní výhody. Adam Sedlák vyhlíží spoluhráče. A Znojmo hrálo 6. Takže se počet sil na ledě srovná. Jedno víme tedy jistě, další přesovku v tuto chvíli Znojmo nevyužije. Joshua Britain si usedl na trestnou lavici a Lublaň tak po návratu Jezovčeka bude hrát 1 minutu a 10 vteřin početní výhodu. Bude mít tak první šanci na vyrovnání v přesilové hře. Zubov. Tejnor. Tejnor na Bartka. Ten zpátky na Tejnora. Zubov. Zubov dlouhým pasem na Lučiányho. Ale Lučiány nedokázal poslat kotouč na modrou na Tejnora. Zubov jenom prodloužil kotouč, píše. Sebastian píše. Lublaň je v plném počtu a bude tak hrát početní výhodu. Murphy. Panče. Píše. Znovu Panče. Před bránou byl volný Šimšič, ale netrefil bránu. Píše. Píše poslal puk před bránu, ale tam nikdo z jeho spoluhráčů neměl okejku. Znovu Sebastian píše, zpátky na Murphyho. Luciani vybojoval kotouč a Ilja Zubov už pomýšlel na break. Píše. Murphy bude pálit, ale výborně Dominik Roch. Tejnor. Bartko nevyhodil kotouč, píše, střílí, gól. Po střele Sebastiana Píšeho tečoval kotouč úspěšným zásahem Žiga Panče a vyrovnává tak stav utkání na 2-2. I Lublaň tak proměnila svoji početní výhodu. Žiga Panče patří k tahounům Lublaně. Už má za sebou jeden mistrovský titul v Ice Hockey Hockey League s Bolzánem. Strávil také sezonu ve Villachu a v Klagenfurtu. Na svém kontě má také 4 starty na mistrovství světa za Slovinsko. Máme tak znovu vyrovnáno a vše začíná znovu od začátku. Jounen. Němec. Ale ztratil kotouč. Přihrávku zpoza brány nedokázal nikdo zastavit a tak Lublaň bude muset rozjet znovu útočnou akci, ale pozor, teď je šanci Znojmo. Šturm nahodil do rohu.
Holan. Lubov pouze na Čimžara, pardon. Svoboda. Svoboda nenašel žádnou spoluhráče, Kalkin. Teď měl už velké problémy. Kalkin bude první u kotouče. Zubov na Svobodu. Svoboda. Fejes. Fejes zpátky na Svobodu. Čimžar. Zemmo ještě drží pásmo. Prokeš už vystřídal. Oblar. Tomaževič. Marfi napíše ho, ale píše ho rána skončila pouze u jednoho ze zemských obránců. Marfi znovu zastaven. Žánus schoval kotouč do své lapačky a následovat bude komerční přestávka. Žánus zná zemské prostředí velmi dobře, strávil zde jednu sezonu v mládeži, zaskakoval také jako třetí golman v Ačku a myslím si, že tu zanechal velmi výraznou stopu, jelikož se zapsal do historie Znojma jako brankář, který v juniorské soutěži střelil gól přes celé hřiště. To záznam byl vysílán v televizích, takže Janus určitě zanechal ve Znojmě výraznou stopu svým proslulým gólem přes celé hřiště. Teď je ale Janus v opačné roli a pokusí se zastavit třetí formaci Znojma, která vedená Radkem Prokešem, určitě bude pomýšlet na další branku v dnešním zápase. Anthony Luciani už dnes jednou střelil. Borčík. Bartko. Pátky na Gorčíka. Groch. Po mantinelu na Prokeše. Ten ale nedokázal dostat kotouč ven z pásma. Až teď se to povedlo Bartkovi. Gorčík. Luciani. Prokeš. Podel mantinelu na Gorčíka. Gorčík to zkoušel zpátky podel mantinelu. A teď píští Leclerc. Leclerc ale svým blafákem nevyzrál na fantastického Dominika Groha, který svým betonem zastavil backendovou kličku. Luciani byl naražen na mantinel, ale hra pokračuje. Trenéři Znojma mezi tím posílají na čtvrtou formaci Znojma Šimšič. Šimšič zkoušel Žabičkou, ale tam byl výborný zemský obránce Stránský. Marfi. Jezovšek a jeho rána končí v rohu. Marfi. Agroch schoval kotouč do své výstroje. Groch má něco z výstrojí a míří také střídačce.
problém je tam s helmou slovenského golmana. Lublaň vstoupila do letošní sezóny po několikaleté pauze v Ice Hockey Jaký League ve velkém stylu. Myslím si, že málo kdo tušil, respektive předpovídal, že bude Lublaň po několika odehraných kolech na prvním místě. Dnes měla dokonce náskok 5 bodů na druhý Fervár. A to má ve svém kádru pouze dva Kanaďany. Wade Murphyho, o kterém byla dneska hodněkrát řeč, a Sebastiana Pišeho, který přihrával na druhou branku Lublaně. Jinak je tým vesměs složený pouze ze Slovinců. Nutno říct, že ze zkušených Slovinců. Řada z nich už několikrát vyhrála titul slovinské nejvyšší soutěže. Asi nejzkušenějším je Aleš Mušič. 39letý center, který již 10krát vyhrál slovinskou nejvyšší národní soutěž. Svoboda. Žabičkou hledal PSE Kalan. Nahození na bránu Koblar. Kalan. Výborný zákrok Ilí Zubova. Sedlák. Posílá kotoužou točené třetiny Žabičkou. Icing to nebude. A pozor. Šturm bude první v buku. Němec na útočnou modrou na Matuše, ale ten nespracoval kotouč. Mušič. Haman. Britain. Pouze na modrou. Jounen. Stále Alex Jounen vyhazuje na zakázané uvolnění a hra se tak vrátí zpátky před Dominika Groha. Na buli se postaví Vojta Němec proti Šimšičovi. Šimšič strávil své mládí ve Švédsku, ale poté se vrátil zpátky na Slovinsko, do EBL, respektive do Ice Hockey Jaký League. Střela od modré, ale Groch krásně viděl na tuto střelu a schoval ji do své lapačky. Znojmo tak může v klidu vystřídat, poslat na led čerstvé síly. Třetí formace, vedená Radkem Prokešem, bude čelit právě Šimšičovi a jeho lajně. Šimšičova lajna táhne produktivitu Lublaně společně s Leclerem a s Murphym. A Leclerc teď právě míří proti znojemskému golmanovi, ale znojemský golman skvěle zareagoval. Nenechal tam žádný prostor pro francouzského útočníka. A francouzský útočník Gilles Leclerc je velkým překvapením letošní soutěže. Letošní sezóny, jelikož vévodí produktivitě ligy.
A právě Guillaume Leclerc je nejproduktivnějším hráčem ligy, jak jsem již zmiňoval, má na svém kontě 24 bodů za 6 gólů a 18 asistencí. Je dvorním asistentem právě Nika Šimšiče, který akce většinou zakončuje. Guillaume Leclerc ve svých 25 letech vybojoval USA univerzitní titul. USA strávil mládí, ale nyní je ve Znojmě v dresu Lublaně. Píše a jeho zakončení končí v lapačce Droha a vazování se tak bude opakovat. Píše. Prokeš. Jezovšek. Prokeš. Prokeš za sebe na Tejnora. Bartko. Luciani. Prokeš kličkuje přes obranu. A skončil v bráně Lublaně. Hra je přerušena. Radek Prokeš to zkoušel výborně individuálně. Jednoho obránce se zbavil, ale šel proti trojici hráčů v bílém a to už bylo příliš velké sousto. Halkin. Mejes. Halkin. Stále Halkin. Za bránu na Fese. Ten se výborně zbavil obránce. Znovu Halkin. Halkinovo nahození a svoboda před bránou Slonící. Fes. Znovu Fes, na modrou na Sedláka, Halkin, stečované nahození, Zubov. Fes se nedostal k zakončení, pardon, to byl Tomáš Svoboda. Halkin, Svoboda protečoval lout. Na zakázané uvolnění a teď si myslím, že se zlobí na Čárového zbytečně, jelikož to bylo jasné zakázané uvolnění, bez zesporu. Zlomo tak není puštěno k tomu, aby mohlo vystřídat a Kalan teď bojuje o vazování s Zubovem. Koblar. Dorážka před Grohem, ale znojemský golman nepřipustil žádné vzrušo před svou bránou. A Znojmo tak může konečně vystřídat. A na led míří Němcová formace. Znojmo má v letošní sezóně skvěle rozvržené útočné síly do všech, nebo ne do všech, ale do tří útočných formací. Ta čtvrtá formace má na ledě působit jako takový svěží vítr, má udělat vítr v obraně soupeře. A první tři liney, ty mají za úkol vstřelit gól. Matuš do středního pásma pouze na hráče Lublaně. Haman. Němec na zvěr útočné třetiny.
do breaku právě míří Leclerc. A tyč! Tyč zazvonila za znojemským golmanem. Teď měl znojemský brankář Dominik Groh velké štěstí. Jérôme Leclerc už se dneska několikrát dostal do breaku, ale teď vidíme právě branku v Lublaně. A hosté se tak dostávají znovu do vedení. Zásluhu na to má především Šimšič. Nik Šimšič je autorem branky, kdy z mezikruží svojí střelou zápěstím překonal Dominika Groha. Hra naletěla nad levé rameno zlenského brankáře, který se pouze ohlédl, jak puk zasvištěl do sítě. Tejnor, Bartko. Kučiany. Kučiany přebranu na Fejese, ale ten nedokázal ve velké šanci proměnit. Šturm. Luciani bude pálit, ale už dokázal zareagovat a na následnou dorážku Radka Prokeše si nemusel sáhnout, jelikož obrana je zastoupila a Prokešovu střelu zblokovala do ochranné sítě. Luciani, Prokeš a Gorčík ještě zůstávají na ledové ploše. 3 minuty a 56 vteřin před koncem druhé pasáže dnešního zápasu se pokusí vyrovnat stav utkání. Gorčík. Panče. Tenor. Luciani, Gorčík, znovu Luciani, Gorčík, Kalkin bude pálit, ale už jeho střelu výborně viděl a měl připravenou lapačku. Na led míří po delší odmlce čtvrtá formace z Nojma, kterou vede Ondřej Svoboda. Opět můžeme očekávat rychlý pohyb, agresivitu, důraz a i nebezpečnou střelu v podání Adama Sedláka, se kterou měl Jean Hus drobné problémy. Zakázané uvolnění není, čárový signalizuje no. Vlastnica. Sedlák musí rychle za pukem. A znovu mu bude hrát další oslabení. 2 minuty odpíká Ondřej Svoboda za podrážení. A 2 minuty a 51 vteřin před koncem druhé třetiny bude hrát Lublaň svoji druhou početní výhodu zápase. Lublaň dnes již jednu proměnila, byť byla zkrácena pouze na 1 minutu a 10 vteřin. Ale jistě bude chtít proměnit i tu druhou. Za úkol proměnit i bude mít formace složená z Tomaževiče, Jezovšeka a Zajce. Je tam také Čimžár a
Šturm. Pardon, to je Erving. Ale výborně Znojmo. Ale bohužel to nevede k vyhození puku. Až teď se to povedlo a do útoku může jít. To byl Samuel Fejes, ale v breaku bohužel minul. To je velká škoda, to je velká škoda. Poslabení Znojmo mohlo vyrovnat. Rokeš. Kalkin, Malý. Dallan. A další zákrok zemské obrany. Tentokrát Gorčík. Prokeš, ještě backhand. Ale už schoval Kotouš do své výstroje. Velká škoda Znojma. Poslabení Znojmu mohlo vyrovnat. Rokej s Gorčíkem, Tejnorem a Bartkem ještě zůstanou na ledě. Murphy u Kotouče. Šimšič. Šimšič v závodě s Tejnorem byl rychlejší a ještě přihrál před bránu, ale kup naštěstí neskončil v síti. Murphy. Leclerc. Stále Jérôme Leclerc, Panče, našel před bránou Murphyho. Bacha na faul, bacha na faul. Murphy, Šimšič. Ondřej Svoboda už skáče na ledovou plochu, Znojmo je tak v plném počtu. Tejnor na modrou na Matuše. Mušič. Mušič vysílá do útoku. Koblera. Zajc chytal tvrdý hit od Dominika Tejnora a zůstal ležet na ledě. A stále tam leží. To byl opravdu hodně tvrdý hit. Kalkin ale svým backendem nedokázal trefit bránu. A Fejesova střela končí v lapačce use, ale pozornost veškerých lidí na zemském stadioně už samozřejmě míří na ležícího hráče Lublaně. Dominik Tejnor teď ušetřil svému soku velmi tvrdý hit. Rozhodčí se ještě radí, ale dle mého názoru tady není moc o čem. To bylo čisté. Hlavní rozhodčí jel za oběma čárovýma, jestli neviděli něco proti pravidlům. Miha Zajc už se zvedl z ledu a posmích odkulhal na střídačku. Doufejme, že 24-letý útočník a rodák z Lublaně bude v pořádku. Rozhodčí se nakonec po poradě rozhodli neudělit žádný trest. Opravdu si myslím, že toto bylo v mezích pravidel. A na buli už čeká Ilja Zubov. A určitě bude chtít vyhrát v hazování, aby ještě 14 vteřin před koncem se pokusil nějaký překvapivý gól v závěru třetiny.
a to už se pravděpodobně nepovede. Druhá třetina nám končí a rozhodně spokojenější budou odcházet do šaten hráči Lublaně. Ti otočili skóre utkání ve svůj prospěch a po dvou třetinách je tak stav utkání 2-3.
jsme zpátky v Nevogo aréně, kde za malý okamžik začne závěrečná pasáž dnešního zápasu. Ke třem bodům má blíže tým Lublaně, který ve druhé třetině otočil stav utkání a do třetí třetiny tak vstoupí ve vedení 2-3, respektive 3-2. Vypadá to, že už je vše připraveno a Ilja Zubov se tak pokusí vyhrát úvodní vazování, což se nepovedlo a Lublaň tak může rozjet první útočnou akci. Marfina zvuje do útočného pásma, u kotouče bude první Zubov. Fejes výborně venom protečoval kotouč ven ze třetiny. Murphy byl v offsideu a hra je tak přerušena. Tomaševič. Ale výborně zareagoval zemský bek Jounen, který zachytil přihrávku. Naman na Němce, který jenom protečoval. Němec o mantinel na Britaina. Němec nedokázal zpracovat puk a na druhé straně se může pustit do útoku Mušič. Bartko. Tejnor. Tejnor nemá komu. Panče. Bartko vybojoval kotouč a Tejnor tak může rozjet akci. Prokeš. Luciani bude pálit a Us zastavil kotouč. Sedlák. Luciani. Prokeš. Bartko. Pardon, tak Horčík. Luciani. Kalkin ne. Luciani, znovu Kalkin. Kalkin hledal před bránou Prokeše, ale ten se nedostal ke střele. Je zakázané uvolnění a hra se tak vrátí zpátky před Jana Huse. Kalkin ale trefil pouze Jeliu Zubova. Jelia Zubov. Zkoušel žabkou najít Fese, ale to se bohužel nepovedlo a tak se kotouč vrací až ke Grohovi. A tady má našlápnu to Fes. Skvěle se vynul obránci, Svoboda, ale minul odkrytou bránu, to je velká škoda. A rychlý protiútok Lublaně. Fejes. Bude hledat Zubova, ale tento bohužel měl přes ruku. Haman, Zubov. Haman. Jounen. Máme tady pokus Lublaně. Murphy stál mezi kruží úplně volný, ale
Dominik Roh skvěl svým betonem. Leclerc bojuje s Ovčádalem. Stále Leclerc a je tam další čtyři hráči. Tomaševič. Tomaševič našel na modré Logara. Znovu Logar pálí, ale trefil pouze Ovčádala před sebou. Tomaževič. Logar. Znovu Tomaševič. Píše. Píše o nahození, skončilo u Filipa Hamana. Němec. Skvěle přenechal Ovčádalovi. Ovčádal mířil ke vzdálenější tyči, ale bohužel minul. Bartko bude první puku. Retain. Němec. Píše. Bartko zachytil kotouč výborně, ale tady je bohužel hráč Lublaně. Mušič. Britain. Mušič bude první puku. A tak to nebylo první puku do Sedlák, ale ten okamžitě vrátil zpátky Mušičovi. Kalkin. Kalkin hledal na modré Lucianio, bohužel puk byl příliš rychlý. Lučány se pohnul na vazování příliš rychle a na slovenskou stranu tak následovalo varování. Rána od modré končí v náručí Dominika Groha. Vazování se tak bude opakovat ještě po třetí. Další rána od modré a znovu náročí Dominika Groha. Dáme si to celé ještě po čtvrté. Lublaň mezi tím střídá obranu, to stejné z Nojmo. Tejnor s Bartkem, čerstvé síly na ledě. Takže Čimžár a Prokeš znovu na buli. Tentokrát úspěšněji znojemský hráč. Gorčík, ale Lučián je bohužel v útočném pásmu a Znojmo tak musí vyčkat. Jinak by to byl offside. Lučián bude první u puku. A tady je sám Radek Prokeš. Hledá Gorčíka před bránou, ale puk tam bohužel nedosměroval. Groh schová kotouč do své lapačky, nebude riskovat. Máme tak před sebou komerční přestávku. Obranné řady Lublaně obsahují jedno bratrské duo, Mark Čepon a Kristian Čepon. Oba dva reprezentují Slovinsko. Mark Čepon strávil jednu sezónu v akademii Red Bull Salzburg. A
má mimo jiné i chorvatské občanství, když hrál Ice Hockey League za Medvěščák Zářeb. Nyní ale společně se svým bratrem, který je o 2 roky starší, hraje za slovinskou Lublaň. Zubov, Kalkin. Protečováno na svobodu. Fejes. Rána od sedláka, ale znojemský Zubov ji stečoval a Ústak neměl žádné problémy. Kalkin na sedláka. Ilja Zubov. Ilja Zubov nabírá rychlost, bude střílet. Tvrdá rána zápěstím, nabírá žečku. Tomaševič. Žabičkou hledal svého spoluhráče Šturma. Sedlák. Groch schová kotouč do své lapačky. Čtvrtá formace Lublaně působí z Znojmu v dnešním zápase poměrně velké problémy. A to především svým pohybem. Hráči jako Koblar, Kalan, Čimžár po ledě bruslí velkou rychlostí, rychle napadají, rychle dojíždí protihráče a nenechávají tak žádný prostor pro zemskou obranu. Logar. Haman v souboji s hráčem Lublaně. Jounen. Matuš nebude první u puku. Tady se měl pískat zakázané uvolnění. Jelikož hráč Lublaně byl první u puku. Němec to zkouší kličkama, ale nevyšlo to a Znojmo musí rychle zpátky. A tentokrát se píská offside. Kvasnica byl rychlejší než jeho spoluhráči, kteří nestihli vjet útočné třetiny. Dnešnímu utkání přihlíží 2315 diváků, což je i přes zpřísněná covidová opatření skvělé číslo. Znojmo je v letošní sezóně třetí nejnavštěvovanější stadion v celé Ice Hockey Hockey League, což je skvělá zpráva. Je vidět, že hokej ve Znojmě stále táhne a návrat do Ice Hockey Hockey League byl znojemským publikem vítaný. Bartko souboj s Koblarem. Bartko vybojoval kotouč, posílá ho zpátky za bránu na Gorčíka. Luciani. Prokeš, ale nestihne kotouč. Koblar. Koblar versus Bartko po druhé. Tentokrát úspěšnější Koblar a hledal ještě před bránou spoluhráče. Prokeš protečoval útočného pásma. Čepon, ale byl pokud první Kalan. Kalan pouze do útočné třetiny. Lublaň tak střídá, Znojmu to též. Svoboda. Fejes. Čepon. Fejes zachytil kotouč. Zubov. Sedlák svádí souboj s Leclerkem. Nebezpečná přihrávka před bránou. Čepon. Lecler. Boční síť teď. Se rozvolnila za zemským brankářem. Kalkin. Ilja Zubov. Pes. Fejes si navěl přebránu a zkusil překvapit Use, ale to se nepodařilo úplně přesně tak, jak chtěl zemský útočník.
Matuš namírá rychlost a zápěstím provětral beton Use. Jounen. Němec. Zpátky na Jounena. Matuš. Kvasnicová rána. Ale připravená lapačka Žána Use. 9 minut a 3 vteřiny zbývají do konce třetí části. Mu stále prohrává o jednu branku. A právě to se pokusí prolomit a zlomit Radek Prokeš a jeho formace. Ale znovu byla úspěšnější Lublaň. A tak se dostala ven z pásma. Dvorčík zachytil kotouč. Luciani na Prokeše. Znojmo bude hrát přeslovku, jelikož tam byl signalizovaný faul a Luciani se dostal do skvělé šance, ale... Každopádně, Znojmo bude hrát další přesilovou hru. Pořadíš čtvrtou v dnešním zápase. Zadržení půjde na 2 minuty Michal Logar. A Znojmo tak má velkou příležitost na vyrovnání stavu utkání. Na ledě je Britain, Fejes a na křídle Zubov, na modré Luciani a Bartko. Zubov, Luciani, Fejes, Ilja Zubov. Aha, ztratil kotouč, ale Znojmo ještě udrželo Britain. Luciani. Bartko, zpátky na Lucianiho. Fejes zadal před bránou Britaina. Bartko ještě udrží pásmo. Luciani přeskočil mu přes hůl. A Bartko ještě skvěle udržel pásmo. Bartko, Zubov. Znovu Ilja Zubov. Fejes. Zubov. Luciani. Luciani ostřela, ale končí po teči Gregora Koblara v ochranné síti. A oba celky tak střídají a na led míří druhá přeslupková formace Znojma. Vojtěch Němec, Tomáš Svoboda, Radek Prokeš, Adam Sedlák a Ryan Kalkin. To je pětice znojmských hráčů, která se pokusí vyrovnat stav utkání. Ale Lublaň opět na vazování úspěšnější a vyjazuje kotouč přes všechny čáry. Sedlák čeká na spoluhráče. A Kalkin se srazil s čárovým rozhodčím a přišel tak o kotouč. Svoboda na Sedláka a celá akce začíná od znovu. Svoboda. Ale bohužel Lublaň opět zachytila rozehrávku. Sedlák. Němec. A Němcová žabička opět skončila na holi Lublaně. A Lublaň tak opět posílá kotouč až daleko od Žána Use. Gorčík. Matuš, znovu Gorčík. Lublaň už je v plném počtu. Logar skáče na led. A na druhé straně musí zareagovat Dominik Groch svým zákrokem. Máme tu tak poslední komerční přestávku v dnešním zápase. 6 minut a 26 sekund před koncem třetí třetiny. Lublaň stále vede na znojmském ledě 3-2. A Znojmu musí zabrat. Na ledě tak
zůstane Anthony Luciani, což je pochopitelné, nejproduktivnější hráč z Nojma, nejlepší střelec celé soutěže z 10 góly. A Luciani už se radí se svými spoluhráči, zkusí určitě vymyslet nějaký rychlý break. Nájezd na útočnou modrou a rychlá nahrávka vlastního pásma od obránce. Tak jak jsme to již mnohokrát viděli v letošní sezóně. Pojďme na to. Radek Prokeš navazování proti Aleši Musičovi. Pardon, tak to byl Šimčič navazování. Magovač. Lecler. A Luciani nabírá rychlost. A je rychlejší, jak Sebastian píše. Střela, ale bohužel tam byl Jan Hus a jeho výstroj. Co je důležité, že Znojmo má útočné pásmo. Vazovat se bude v útočné třetině a doufejme, že úspěšnost vazování Znojma se v dnešním zápase zlepší právě v tento moment. A je tomu tak. Radek Prokeš vybojoval vazování, ale bohužel Kotouč už je zpátky na holi Lublaně. Backendový pokus od útočníka Žiloma Leclera. Luciani, Prokeš zaveze puk. Ale bohužel neměl komu. Tomáševič ujíždí za Kotoučem, bude tam první. Stíhán Sedlákem. Šturm. Šturm souboji s Bartkem, Sedlák tam přispěchal na pomoc a vybojoval Kotouč. Vorčík, zpátky na Bartka, ale zase zachycený Kotouč od hráčů Lublaně. Zubov nabírá rychlost, vezme to sám na sebe, zkusí projet celé hřiště, zavést Kotouč do útočného pásma. To se povedlo, ale znovu Kotouč končí na holi Lublaně. Lublaň teď je v postavení mimo hru a Znojmo tak má chvíli čas. Svobodová střela. Haman, Jounen. Kotouč skončil v ochranné síti po vyhození hráče Lublaně a to jsou jasné 2 minuty, takže 4 minuty a 33 vteřin před koncem bude mít Znojmo výhodu, další početní výhody. Takže velká šance pro Znojmo změnit nepříznivý stav utkání. Takže na ledě klasika Svoboda, Němec. S ním je tam Prokeš, Sedlák a Ryan Kalkin. A Němec vybojoval v hazování, výborná práce. Prokeš. Kalkin. Němec, Kalkin. Svoboda, ale netrefil. A zpátky u Kalkina. Svoboda, Sedlák. Na Kalkina. Svoboda. Prokeš. Kalkin. Chtěl mu Kotouč. Ale stále Znojmo drží Kotouč. Sedlák. Svoboda. Kalkin. Svoboda. Prokeš. Gol. A je vyrovnáno. Radek Prokeš vyrovnává po skvělé práci přesilovkové formace Znojma. A na ledě zůstal ležet jeden z hráčů Znojma. Doufejme, že to nebude nic vážného, co by překazilo oslavy z vyrovnávajícího gólu. Vojtěch Němec. Ale vypadá to, že bude, doufejme, v pořádku. Každopádně je vyrovnáno. Svoboda přihrával křížovou přihrávkou Kalkinovi.
který našel před bránou volnou hokejku Radka Prokeše, který posunul kutouč za Žána Use. A 3 minuty 51 vteřin před koncem máme vyrovnáno 3-3. Marfi. A Gorčík, Luciani a Prokeš do útoku. Luciani, ráno z první, ale Žán už se stihl rychle přesunout. Luciani. Prokeš, velká šance, ale vedle. To je škody. Gorčík. Luciani. Zlemská obrana teď bohužel střílela a Luciani tak neměl komu přihrát. To podle bude offside. Radek Prokeš se nestihl vrátit a Jan Bartko tak vyjel do offside. Kalkin, Logar, offside Lublaně, na led míří opět čtvrtá formace Lublaně, která je, jak jsem již říkal, v dnešním zápase asi nejvíc vidět. Proti ním se postaví Ilja Zubov, který vede první útočnou formaci z Nojma. Píše, nahazuje. A Svoboda výborně protečoval na Zubova. Zubov ale nemohl přirát, jelikož obránce Píše tam měl připravenou hůl. To už by tak neprošel. Magovač. Talan zavezl kotouč až za bránu Znojma. Haman bojuje v rohu. Jounen. Němec, Jounen, Haman. A pozor, 3-2, Lublaně. Panče hledal svou hráče, ale to se mu nepovedlo. A teď Vojta Němec. Žiga Panče. Logar. Tejnor. Minuta do konce a Lucián je znovu na ledě. Píše. Teď pozor, Lublaně, naštěstí se tam hráč Lublaně nedostal k zakončení, padalo to hodně nebezpečně, byl Šimšič. Luciani, moc nechybělo a Anthony Luciani vyzrál jak na obránce, tak na golmana, moc nechybělo, škoda. Zlenské publikum pochopitelně bouří, chtělo trest pro obranu Lublaně, ale teď musí dávat pozor, protože Marfi byl
držení kotouče. Zubov, 8 vteřin před koncem. Zubovův pokus. Svoboda Klíčku je v rohu, ale ve třetí třetině už se nic nestane. Bude následovat prodloužení. Zojmu se podařilo vyrovnat. A Znojemský stadion ještě vyjádřil své pocity vůči rozhodčím. Budeme sledovat jistě atraktivní prodloužení. Je jasné, že trenér Lublaně pošle na led především své nejproduktivnější hráče, a to Jérôme Leclerc, Nick Šimšič společně s Danielem Murphym. To bude jistě trojice, která bude hodně zlobit zemskou branu. Jérôme Leclerc dneska ukázal, že hodně rychlý bruslař, několikrát jel sám na bránu, ale Dominik Roch na něj vždycky vyzrál, vždycky jeho pokus o plafák, o kličku nebo o středu vystihl. A trenér Lublaně poslal na led Šimšiče, poslal na led také Čimžara a tuto dvojici doplňuje Alexander Magovač. Na straně Znojma můžeme vidět Zubova, Fejese a Kalkina. Magovač. Šimšič. Zubov se ujímá kotouče. Kalkin. Byl trošku přistrče na mantinel, ale rozhodčí zůstává klidný. Kalkin, Zubov. Zubov to bere na sebe, Fejes, Leclerc mu ale vyrazil kotouč dole, a Fejes výborně hledal Bartka, ale ten byl bohužel od přihrávky příliš daleko. Znojmo zpátky na kotouči, Fejes, Bartko, hledá zpátky Fejes, gól! Samuel Fejes získává pro Znojmo bod navíc v prodloužení. Znojmo vítězí 4-3. Skvělá práce znojmské trojice. Jan Bartko skvělým pasem, skvělou žabičkou našel Samuela Fejese, který překonal Žána Use. A Znojmo tak vítězí 4-3 a poráží aktuálního lídra tabulky, což je velmi cenné vítězství. Skvělá práce Znojma, ještě pár minut před koncem třetí třetiny to vypadalo, že tři body poputují na Slovinsko. Je tomu ale jinak a na Slovinsko míří pouze jeden bod, dva body zůstávají ve Znojmě. Znojmo čeká zítra další těžký duel. Během 24 hodin budou hrát s Red Bullem Salzburg. Takže zítra v 18.30 další těžký duel Tesla Orly Znojmo, Red Bull Salzburg.